Zuppe. To je Drupy a toto je Petra Škachová, která nám bude tlumočit. Dobrý večer. První bude potřeba říct Drupymu, že rozhovor vedu já. La cosa più importante ovviamente che ovviamente lui condurrà, non io, io sono il tramite. Me ne ero accorto. Ovviamente. Me ne ero accorto di che lui che conduce. Tak. Pan můžu říkat Drupy? Ma possiamo dire Drupy? Direttamente. Jo, certo. Samozřejmě. Tak pan Drupy asi ví, jaký pojem v Česku na Slovensku je. Immagino che lei ovviamente saprà quanto è famoso da noi in Repubblica Ceca e Slovacchia. A kdy si, kdy podle něj to přesně začalo? Secondo lei quando è cominciato questo periodo di fama? Mi sta venendo il torcicollo con lei qua, non si può. Cioè, io non si mi vrací hlavu, že jste moc zadu. Diciamo così. Ja začínám rozumět, no. Così si vede meglio. Così va bene, takhle vám to vyhovuje. Capito, capito. È migliorato lui. Takhle je to prej mnohem lepší. Daleko lepší. Teď já můžu časem vypadnout. Pro mě je dobrý, že můžu vypadnout nenápadně. Jo, dobrý. No. Kdybych jste neslyšela delší dobu žádné otázky, tak už tu nejsem. Já se budu obávat, to je dobrý. No, řekněte mu, ať povídá, co potřebuje. Ne, ne, jenom od kdy myslí, že to začalo. Comunque, torniamo a noi. Quando lei pensa che è cominciato il periodo di fama suo? Credo nel 78. Asi v roce 1978. S jakou písničkou? E con quale canzone? È cominciato tutto? Vado via. Vado via, jdu pryč. Vado via, jdu pryč. Překladu znamená jdu pryč, jako jdu. Ano, ano. Ne, to jste přeložila dobře. Però la sua posizione è migliore della mia. No, že prý ta moje pozice je lepší než ta vaše. Já, ja, určitě. No, tak, je, a řekněte, že já nebudu dlouho zdržovat. Lui non ci perderà molto tempo. Okay. No, ale pak došlo k tomu spojení s paní Hanou Zagorovou. Poi è successo il famoso connubio con Hanna Zagorová. Cioè, connubio è una parola pesante, eh? Connubio nel senso che vi siete collegati, per collaborare. Cioè, odpovídejte to tadyhle to. Protože on samozřejmě říkal, já jsem říkala, jako, že se jakoby sloučili spolupráci, no, že? No, on no. Samozřejmě to pochopil, jako, že se opravdu jako sloučili. Takže jsem mu vysvětla, že šlo o spolupráci. Čiž samozřejmě. Netahejte mě tady do vašich malérů. Italsky to bylo správně, ale samozřejmě on má rád ty... Diciamo collaborazione. Okay. Un doppio senso si è creato qua per noi, ok. L'ho capito. On no. Samozřejmě všechno pochopil. Všechno pochopil. A že on měl ohromný úspěch, pan Drupy, v Česku, Polsku, vlastně v Evropě, ale třeba v Americe ne? Okay, jak si to vysvětluje? Aveva un enorme successo in Repubblica Ceca, Slovakia, anche in Polonia, ma negli Stati Uniti no. No, v Evropě come, vůbec. Come si spiega sì, questo? Sono stato in... nella top 20 negli Stati Uniti. A ve skutečnosti já jsem byl vlastně v top 20 ve Spojených státech. Jo. Umístil jsem se. Tak my jsme o tom neměli takový přehled, protože pro nás byl pan Drupy vlastně Ital v Česku. Noi non lo sapevamo perché per noi insomma lei era un italiano in Repubblica Ceca, per cui il resto. Ma è vero. Ancora ora sono un italiano in Repubblica Ceca. Pro vás jsem prostě ten Ital váš český, jo. Ale namorato di Praga. Já jsem se zamiloval do Prahy. E delle praghesi. A do Praženek. I do Pražanek. Takže, dobře. No. Barbora, nebuďte vyděšená, prosím. No, dedi che... Mu řekla, budu od vás tak nejdál, jak jenom mohu. No. È lontana il giusto, ormai di lungo mi sono rimasti solo i capelli. Tak prý, ta dílka je správná, to jediné, co mi zůstalo dlouhý, jsou vlasy. Jo. Takže, to je bella. No, ale řekněte, já bych se chtěl zeptat, někde jsem čet, že pan Drupy vlastně pocházel z velmi chudých poměrů. Jo, ve voleto da qualche parte, che lei in realtà deriva comunque da una famiglia piuttosto povera. Molto povera. Velice chudá rodina. Velice chudých poměrů. A že vlastně se vyučil instalatérem. Lei in realtà era un idraulico all'inizio. A kde se stal teda ten zázrak, že se stal zpěvákem? Quando è successo questo miracolo che lei è diventato cantante? Ma in quel periodo, quando arrivarono i Beatles, tutti i ragazzini cantavano. Tak v tom období vlastně, když se zrodili i Beatles, tak všichni začali zpívat.
Allora mi sono messo a fare il musicista, quando i musicisti non guadagnavano niente. Takže já jsem začal hrát, to bylo období, když ještě nikdo moc nevydělával. Invece diventavano ricchi gli idraulici. A v tom období zase byli instalatéři ty bohatí. A když jsem já vlastně byl potom zpěvákem, tak se to zase obrátilo. Zase obrátilo. No ale kdy byl takový ten start podle něj, že se stal skutečně? Quando era proprio diciamo quel punto di rottura, quando lei proprio cominciato a essere famoso, quando è diventato veramente famoso? Nel 73. To bylo v roce 1973. Festival di Sanremo. A to bylo Sanremo. Na Sanremo, Festival Sanremo. No ale tam to bylo zajímavé, protože tam ta písnička, myslím, neuspěla, ale pak se stala hitem. Ma lì era interessante perché per quanto ne sappiamo noi a Sanremo non ha fatto successo e dopo però è diventato un grande hit. Ultimo Sanremo. Vlastně skončilo poslední na Sanremo. Tam byla poslední. Un anno dopo avevo venduto 9 milioni di dischi in tutto il mondo. No a rok na to vlastně on prodal 9 milionů CDček. Pane. Questo è incredibile. In Italia si dice fortuna. A Itálii se tomu říká štěstí. Culo. A culo, a to znamená jako mít jako štěstí. No, já se vám rozumím. Jo. conosci l'articolo, Lucy. Vy znáte zřejmě asi to slovo culo. Trošku. Že bych se ještě chtěl zeptat, jestli má nějaký zvláštní šampon, který používá. Ma una domanda veramente bella, ma lei ha uno shampoo particolare speciale che usa? Lui vorrebbe un consiglio, che biste chtěl poradit. Poradit, no, no. Sì, è un misto di geni. No, je to vlastně mix těra genů mých. E di genitori. A rodičů. No. Poi io mischio con un po' di terra, un po' di... Pak do toho dám trochu země. A je to. Poi, ed è fatta. Andavo a cavallo? Qualche volta. Tenkrát vlastně jezdil na koni a takže... Já jsem jezdil na koni, rodiče měli dost plasů a... Anche lui cavalcava, genitori avevano un sacco di capelli. Nada male. A pak se to prý někde zkazilo, řekl. To je hodné, že si to všimnul, no. È veramente gentile che ha notato questa cosa. No ne, tak jestli se mu to zdá normální mít tolik vlasů. Ma se per lei è normale avere così tanti capelli in realtà. Ho spento la suoneria, ma la vibrazione va ancora. Vypnul jsem teďka to vyzvánění, jo, ale vibruje to někde. No, jestli si myslíte, že to je telefon? Je sicuro che il telefono ti vibra. Yeah. Ano, ano, jsem si jistý. Ale... Please. Chcete si to vyřídit? No, no. Magari vuole fare adesso velocemente. Abbiamo già fatto, già ne, už jsme to vyřídili, už je to všechno v pořádku. No, no, třeba volaj kvůli nový desce. Ma ale... magari stanu kemeno per nuovo disco. Tady je. Tohle to je můj nový CDčko. To je ultima. A to je poslední? Jako je to l'ultimo, quindi che sono due CD. Jsou dvě. Aha. Uno tutti i successi importanti. Jedno vlastně jsou všechno ty nejlepší hity, které kdy udělal, a potom je jedno, které to nové písničky. A to teďko vyšlo. Ma questo adesso quindi uscito. Tre giorni, quattro. Před třemi dny. Aha, já čekal, aby mi neřekl 84. Solo caffè. Aveva paura che ne tiene 84 magari. Sempre dell'84. Gracias. Grazie. Ho continuato a cantare dopo l'84. Se mi ribíš, já jsem řekl grazie, se byste řekla děkuje. To se mi líbí. To se občas stává. Ne, ale to je profesionální, to je dobrý. No, ale co teda dneska pan Drupi dělá, tak když... Ma Drupi, cosa fa oggi? La giornata tipo? Ho tanti amici per il mondo che vado a trovare. Sono sempre con spostu přátel, a často za nimi jezdím. Un mese fa ero a Praga con Michael David, con Bonelli. Před měsícem jsem byl v Praze za Michalem Davidem. Jo. Vivo, faccio musica. Já v podstatě žiju, vlastně žiju muzikou. Jak často jezdí do Prahy? Quanto spesso li riesci andare a Praga? 5-6 volte all'anno. I pětkrát, šestkrát za rok. To tam víc než tady Jan Kulovský. Quindi praticamente molto più spesso che il nostro calciatore a Praga. To určitě. No a měl ale úspěch v celé Evropě, ale myslím si, že v Česku asi jeden z největších, nebo jestli to tak vnímá i... Per lei, per come la vede lei, in Repubblica Ceca le ha avuto successo probabilmente a na più in assoluto e in Slovakia, anche se in tutta l'Europa, ma in particolare in Repubblica Ceca e in Slovakia. Anche lei lo vede così? Sì, e mi era sempre rimasta una curiosità di vedere cosa c'era oltre il muro. Já jsem byl vždycky zvědavý, co bylo za tou zdí.
Fino a dove mi chiamarono per fare uno spettacolo, Lira, credo si chiamasse, Bratislava, Lira Festival. Pak se vlastně stalo, že ho tedy zavolali na představení v Bratislavské Lyře. Questa è l'occasione per vedere l'altra parte del mondo, l'altra parte della luna, del pianeta. A to pro mě vlastně byl ten správný moment, aby se podívala za to, co za tou zdí. E andai a fare questo spettacolo, la Lira Concert. Takže jsem šel na to představení. Tři dny dopo mi chiamarono a Praga, e la prima volta che vidi Praga mi innamorai, e sono 30 anni. Tři dny na to mě zavolí do Prahy a do té jsem se teda kompletně zamiloval. To prostě láska na celý život. To se delle preghiere. Questo ovviamente lui non si meraviglia. A on ještě dodal i do Praženek, že stále zamiloval. I do Praženek. To jenom bychom ještě mohli tak stručně zrekapitulovat. Questo potremmo ancora ricapitolare molto velocemente. Co si myslí o českých a slovenských ženách, jestli ho nějak zaujali? Lei cosa pensa delle donne ceche e slovacche? Le sono rimaste in mente? Sono bellissime. Sono nádherné. Sono bellissime. Gruppe! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden v Miláně opět na shledanou. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.